Takže čau, jsme na Vítkově. Jsou tady nějaký schody a nějaký manuálek. Jsem tady s Jirkou Ronkem, který mimochodem taky točí street profil. A doufám, že tady něco uděláme. No, docela jdou. Tady trošku spána na rozjezdu, ale nic hroznýho, se dá přežít. Takže udělám asi varhel nebo backside big spin. Ještě si to rozmyslím. Budeš mě točit, duho. Hele. Co vidíš? Tak co? Protáhnu se. Dlouho jsem nic nedělal. Spousta práce a vůbec se mi nechce. Dostat se zase do módu hrocení a natočit ještě další minutu a půl do profilu. Protože už jsem zjistil, že minutu a půl mám hotovo. Což je velice dobrý. Za 3 měsíce jsem spokojený se svou prací. Což je asi nejdůležitější. Dneska tam přijdou další 2 triky. No a prostě v říjnu už se můžete těšit. Jo. Oni nezačali jezdit. A už jsem udavený. Tady ten beton strašně bolí. Takže switch really back to back. Hotovo. Posadí na dobrý.
ten betr. No, to přeskoč. Tohle mě jsem zase čuknul, ale... Maskovaný to bylo, vole. To byl taký hadr lejt. Strašná vražda. Jen tak, jakože na pohodu. Dobrý. Tohle bude nejlepší. No. To by byl strop. Šáčku, sam navážím a on to na každý, ne? Takže jsem si udělal dva tričky tady na vilíčku do profilu, jsem spokojený. U mě to není moc obvyklý, že bych šel na manuál a udělal tam dokonce dva triky, vzhledem k mý technický stránce, ale super, vyšlo to, Jiří si tady natočil na 10 triků, plus ještě dělá jednu vraždu si do profilu, tak uvidíme, jestli ji udělá. No a pak jdeme tamhle na ty desítky ještě, tak bych byl rád, kdyby mi tam ještě něco padlo a super den dneska. Jiří mu se asi nechce už, nebo nevím, proč si sednul. We'll be right back.
si to líčko. Nechce se mi, ale jdu. Spána mi trošku vadil, ale malinko. Takže jsem udělal 3 triky do profilu, jeden ze schodů, 2 na velíčkách, tričko pro dnešek docela čistý, všechno bylo víceméně docela rychle a já jsem spokojený, mám další 3 záběry a můžu jít, takže díky a těšte se na další videa.